A teď na startu. Teď se nám představuje Martin Januš SDA Lenko, poté půjde Tomáš Bos, Roman Baďula SDA za Vyšice a Aleš Hecman SDA Jablunka. Jde ono, dobré. Pojď, pěkně jde. Má čas 2 minuty 52. Pojď, pojď, pěkně jde, pojď. Krásné, jsi za půlko, ještě pár čas. Ještě mu dej. Pojď, pojď, pojď. Dobře, na bílé, pojď, doťukej to tam. Ještě, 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 ještě jednu. Dobré, je tam, pojď, pojď, pojď. Dobře. Jej. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Pojď, hrně po dvou, pojď po dvou. Dobře. Jdeme, dobře. Pojď a drž tempo. Pojď, pojď. Pojď nahoře. Pojď, pojď zpátky. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pěkně jde. Pojď, dalej, dalej. Let's go, me. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď a beri, beri. Pojď, pojď. Pojď, pojď, podívej se na vlupky. Pojď, Marťas, pojď. Dobře jedeš.